Já taky ne. Já myslím, že dobrý. Jemnou, má tu jemnou, no. Já ho mám taky jemnýho. Ale jako, víte jak, jenom někdy. No ono záleží na to, jestli se sprchu nebo ne. Když se sprchu, tak ho mám jemnýho. Když se nesprchu, tak ho mám hrubýho. Do sprchujete se často. To znamená, každý den. Ježišmarja, proč? Stačí jednou za týden. Jo, jasný. Jednou za týden a mám ho jemnýho jak něco. Že ne. Ale to byste měla. Když jste se sprchoval jednou týdně, tak ji máte taky jemnou. Dejte mě. Když jste měla jemnou a já jako se sprchuju každý týden, tak mám taky jemnýho. Ty jsme mohli dát dohromady. Pak jsme měli jemnej sex. To není špatný, že? Jední motor nebo na dlouho. Jako, no ale proč ne? Mohli bychom jemně souložit. Tak víte jak? Jo, mám velkýho. A vy máte protáhlou? Jo. A jak dlouho už to děláte? 2 měsíce. No tak to nic moc. Jako ve vší úctě k vám. Já jsem myslel, že jsem starší. Jako fakt jenom tak málo. A jak se vám to líbí? Líbí se vám sex? No tak to je jedině dobře. Tak jako ono, sex je nejlepší. A to, že ji máte protáhlou. Jo. Až tak. Takže kdybyste se mnou, jako, víte co? Takže bych byl, jako, dobrý. Jo. Jo. A jak často se holíte? Fakticky. Já taky tak. Jednou týdně, a ono to stačí, že jo. Jako jo, jasný. Jednou prostě čerstvě zapíchám, pak je to takový trošku hrubčí a pak zase čerstvý. No já si myslím, jako, jak vám to roste? Jo? No tak to jsme na tom stejně. Jo. A jak to máte nejradši? Ze zadu. Jako myslíte na koně nebo normálně prostě ze zadu? Koníčka taky ráda. No já taky jako, to je taková ta pohodička, víte co, jako si lehnete, ona na vás lehne prostě, já u toho chrápu třeba, no vlastně. No tak nejlepší sex. Nevím, kdy by byl, ale myslím si, kdo takhle o tom mluví, tak pak když přijde na věc, tak za 5 minut 5:30, že? To už je tolik? Ještě 5 celou dobu vás... A jako Myslím si, že by to bylo za 5 minut 5:30, kdyby nepřišlo na věc. ono McDonald's jede, jo. Takže co si dáte? Kromě toho vysněnýho sexu. No tak asi něco k jídlu, no. Co to bude míchaný? Jak se dá dušenýho úhoře s bramborama. Já jsem netušel, že ono to fakt čít, jo. Ne, já bych se rád, co si rád, Toši? Tak co to bude? Já mám 55 kurů. Vajíčka nech. Dáme My si to máme- dovnitř. Dáme velký. Dáme dovnitř. My jdem dovnitř. My jdeme radši dovnitř. Jestli můžem teda. To je jedno. No mě tak, Záleží na vás. my jsme tady byli, jak jsme tady byli? Naposled. Ne, kdy to je? Neříkej to. 3 týdny zpátky. My jsme tady byli asi před 3 týdnama. Nikdo se asi pamatuje. Holky si nás moc, jako, teda holky na nás moc, teda, já nevím, jak to řekl, ale prostě jste vevnitř
Asi jo, že? Asi nejste zabudovaná v tom automatu. No, Je vidět, že jste se zamiloval asi vy do toho boxu tam. ne, já nerad do automatu se zamlouvám. Ale jako sex mám rád. Vy ne. Teď se mi dostal. To asi těžko, já bych řekla, že tak akorát za 5 minut 6 u vás, když máte tak hrozně rád sex. Povídáte si s tou bednou, jak kdyby to byla vaše milenka, takže Vždyť je 5 hodin. pravděpodobně, že jo. Ale tak ona je hezká. No krásná, že jo? To bych Taková teda černá. dělala. Mám jít do kamery. Tam mají do kamery. Tam Mám je- nahoře, Tam počkej. je kamera. Kde? Hej, tam je nějaká beruška, ty vole. A fakt? Počkej, vole, ta kamera. No nemůžete koukat do Kdo bedny, si ale musíte usral? koukat Máš ty, vole. nahoru doprava. Když Tam, se vole. podíváte nahoru doprava, tak tam vidíte tu kameru. Opravdu nemám čas s váma vykládat, jestli máte přání, Aho. tak si objednejte prosím a puste to auto, který je za No, váma, aby si mohl auto je objednat. za jeď. Sex dáme později, že? Jeď! Jo. On se snaží, my jedem. Víte? Jinak teda ahoj.